Hezký den. Ten můj esej se jmenuje Role Playing Game, osobní historie kritiky v České republice na začátku 21. století. Ale proto, abych z něj udělal krátké video, tak je bohužel příliš dlouhý a mně nezbývá, než pro tenhle účel vypíchnout jenom nějaké základní myšlenky. Pro začátek je potřeba říct, že v České republice nemáme žádnou aktuální studii o té krajině kritiky a o jejich podmínkách a prostředí. Takže já vlastně se nemůžu opřít o nějaká shrnutá data, ale můžu vycházet především z nějaké osobní zkušenosti. Prostě mám to soft knowledge a protože bych rád, aby to myšlení o tom bylo aspoň trochu metodické, tak se pokusím ty zkušenosti a ty role, které jsem zastával na literárním poli, aspoň do nějaké míry rámcovat a udržet si od nich odstup. Protože ty role byly nízké, tak vidíte ten absurdní rozdvojený obrázek a nikoli obraz běžný, protože jinak si myslím, že videa s mluvícími hlavami jsou nudná. Ne, že by tohle bylo výrazně zábavnější, ale aspoň něco se tam děje. Daností toho českého literárního provozu jsou určité parametry, které pocházejí bezmála z dávné historie, a sice před roku 1989, respektive z té reakce na literárním poli, která přišla na právě sametovou revoluci, kdy konečně po víc než 40 letech měla literatura možnost začít fungovat bez toho veřejného tlaku a bez jakési nepsané povinnosti afirmace toho jaksi veřejného socialistického kulturního diskurzu. A u nás došlo vlastně podobně jako ve sféře ekonomiky, kde probíhala v 90. letech takzvaná privatizace, tak došlo i k privatizaci v tom prostředí kulturním. A pro literaturu to znamenalo, že se vlastně mohla skrýt jaksi do svých privátních univerz, do svých výzkumných nik. A z toho veřejného prostředí vymizely určité role. Vymizela role spisovatele nebo spisovatelky jako toho takzvaného svědomí národa, spisovatele jako veřejného intelektuála. A přestala se zdůrazňovat schopnost literatury kriticky pojmenovávat nějaké tendence, nějaké rysy svojí současnosti. A jak se být tím hlasem, jehož paralelami, ať už fikčními nebo poetickými, tu současnost nahlédneme. V souvislosti s tím samozřejmě i se začala oslabovat role kritiky. Zmizela třeba taky role kritika jako nějakého veřejného intelektuála, spíš se stal specialistou na literární provoz a jeho různé záchvěvy, žánry a druhové podmínky. A mimochodem taky vlastně nevznikla už po roce 2000 žádná osobnost, o níž by se, myslím, dalo bez uzardění říct, že se jedná o generačního kritika nebo kritičku. Samozřejmě teď už se dostáváme k tomu, co platí pro moji generaci, která je narozená na přelomu 70. a 80. let, čili někde v té mezeře mezi OK boomery a mileniály. A ta situace není taková, že by neexistovali chytří kritici a chytré kritičky, ale je to, jak si ten kritický diskurs má trochu podražené nohy samozřejmě i tím, že vůbec ta kulturní sféra, nebo ta sféra té náročnější kultury je v tom veřejném diskurzu považována za jakéhosi autistického sourozence kultury zábavní.
Po roce 89 si to literární prostředí nedokázalo ani vytvořit, ani uhájit nějaké vlastní významné instituce. Nemá žádnou uměleckou akademii, tudíž nemůže se prát o svoje umělecké, o svoje akademické umělecké svobody, jako je to tomu třeba ve výtvarném umění. A tak nějak se v obou případech, jak té literární tvorby, tak kritiky počítá s tím, že oni emanují. Literatura emanuje z toho, že každý umí číst a psát, což samozřejmě říkám s jistou ironií. Kritika emanuje většinou nebo má emanovat nějak z akademického prostředí. Ovšem, pokud studujete vysokou školu filologického zaměření, tak váš trénink je analytický a nikoli kritický a není zaměřený na hodnotové soudy. To je jakýsi vedlejší, to je jakási vedlejší schopnost. Pokud máte jako středoškolák nebo středoškolačka nějaký sklon k literatuře, máte schopnost se vydávat na ty fikční toulky a výrazně rezonujete řekněme, s obrazností lyriky, tak vás samozřejmě cesta pravděpodobně zavede na nějakou filologickou vysokou školu, nebo na vysokou školu a na nějaký filologický obor. A vy zažijete to, že ten váš intuitivní zážitek z literatury se začne velmi náročně, nejdřív velmi nepříjemně a až později zajímavě problematizovat. A vlastně to vzdělání jde proti té intuici. A v tom si myslím, že se může skrývat jeden z takových paradoxů nebo nesouladů pro literární kritiku. Ta literatura sama si myslím, že jejím cílem primárně je tvarovat, nějakým způsobem rozporovat, nebo i potvrzovat, nebo prostě jinak rozšiřovat naše vlastní prožívání a porozumění. A ona nevzniká proto, aby byla předmětem čtenářského zážitku kritického hodnocení. Zatímco každý text, každý literární text, myslím, vlastně každý text má svého modelového čtenáře, tak žádný nemá svého modelového kritika. A v tom vidím jeden z paradoxů kritiky. Kritickému hodnocení se totiž spíš než fikční světy vystavuje kritika sama. Kritika na té jako základní komunikační ose v literatuře, čili autor, dílo, čtenář, není ve stejné trajektorii, ona je v té ose paralelní a to jí samozřejmě nepřidává na popularitě. Ani nemůže. Otázka, jestli jí to přispívá k prestiži, a to samozřejmě záleží na těch rámcových podmínkách. Pokud nějaká umělecká disciplína, v níž se ta kritika váže, stojí vysoko na potravním řetězci, tak pak samozřejmě i ta kritika je považována za jakousi vysokokalorickou stravu pro ten kulturní organismus společnosti. Což u nás v tuhle chvíli určitě bude platit třeba pro tu seriálovou Quality TV a filmoví kritici, kteří se jí věnují, tak samozřejmě nejsou nějak překvapivě poměrně jako populárními kulturními osobnostmi. Literatura podobný status měla ho dlouho, měla ho od národního a jazykového romantismu až do doby, než řekněme ideologickému a zábavnímu prostředí začala dominovat jiná média, především ta audiovizuální. A ten příklad postsocialistické zemičky, z níž pocházím, nám říká ještě, nebo nám ukazuje ještě jednu zajímavou věc. A sice, že ta prestiž literatury a s tím samozřejmě i její doprovodných jevů, jako je kritika, se udrží o něco déle v prostředí, kde to hlavní médium je v područí ideologie, které nepřeje nebo si přímo rozporuje nějakou svobodu slova. Možná je to i kvůli tomu, že ta možnost kontroly šíření tištěného slova je vlastně zajímavým způsobem analogově snížená. Samozřejmě nejsem si
úplně jistý, jestli tohle to platí i pro postinternetovou dobu, ale dá se říct, že v Československu měla kniha delší dobu roli toho kultovního a symbolického objektu a komoditou na knižním trhu se prostě stala později, než jak tomu bylo například na západ od nás. Jiná otázka je, jestli se takováhle situace může opakovat. Já nebo ještě jinak, jestli literatura a kritika se může stát znovu jako tím významným prostorem pro kritické množství lidí, kterému nedominuje nějaký tržní a ideologický tlak. Ono to zní hrozně hezky a já bych si to z jednoho prostého důvodu tak úplně nepřál, protože by to znamenalo, že se nějak zásadně musí změnit to dominantní médium současnosti. Že se stane zónou úplně nesvobodnou, nebo úplně nefunkční, nebo obojí. To jest, že se v ní odrazí nějaké politické selhání a stane se nástrojem nové totality, anebo podlehne nějakému ideologicko-ekonomickému tlaku a bude úplně kolonizovaná například marketingem. Čili ta sametová revoluce knihy, nějaký jako návrat slow culture, nebo řekněme náhle zvýšení podílu bibliosféry na reflexi současnosti a na společenské imaginaci, tak úplně neočekávám, ale budu rád, když mě někdo vyvede z omylu. Mimochodem, mimo jiné, proto to neočekávám, že vlastně nevím, co bude za 10 let a jak se promění globální atmosféra a nějaká technologická promořenost. Jedna z těch rolí, které si myslím, že pro mě byly dost důležité, tak souvisela s malým literárním časopisem, který se věnoval současné poezii a jmenoval se Psí víno. Tenhle ten časopis si myslím, že patří do poměrně zajímavé kategorie tzv. Young Literature Magazines, což že u těchto z těch časopisů, což je vlastně takový specifický kolektivní projekt v oblasti literatury, tak lze vysledovat určitý vzorec. A ten vzorec je, že nějaký diskurs a jeho nositele, kteří mají ambici přinést nějakou uměleckou a pojmovou inovaci do svého prostředí, tak se vytvoří vlastní kanál a jeho prostřednictvím se snaží ty parametry v našem případě literárnosti a kritiky proměnit, aktualizovat. Nevím, jak to říct líp. Já mám pocit, že tato ambice samozřejmě existovala u toho Psího vína, jehož jsem byl pár let šéfredaktorem, ale samozřejmě nemůžu tvrdit, že jsme ji splnili na výbornou a že se nám to povedlo, to samozřejmě musí posoudit jiní, ale mluvím o tom, protože mi to dalo dobrou možnost nahlídnout jaksi do vnitřní dynamiky podobného uskupení. A redakci literárních časopisů tohoto z toho typu často obývají ti, kdo mají nejenom redakční ambice, ale kumulují se u nich často různé role. Často jeden člověk je zároveň redaktorem, zároveň může fungovat jako překladatel, psát kritiky a být i činným autorem nebo činnou autorkou. Ve chvíli, kdy se spolu setkávají ta autorská a kritická role, tak to přináší docela zajímavá dilemata a s nimi vyvstávají otázky, jako který z těch diskurzů má vlastně navrch. Jestli je kritika psaná autorem nebo autorkou dostatečně empatická, dostatečně otevřená k jinakosti toho druhého, nebo jestli slouží k prosazování nějakých vlastních tvůrčích principů. Jo? Jestli vlastně může být vůbec autor kritikem. Řekl bych, že odpověď na tuto otázku, nebo ještě jinak, než se na tyhle otázky pokusím nějak v krátkosti odpovědět, tak je důležité se ptát, kde jsou vůbec tyhle otázky relevantní. A já bych řekl, že jejich význam narůstá především v tom prostředí, kde se role kumulují, naopak v prostředí, což bývá často na nějaké jako organické periferii toho literárního provozu. Naopak, čím blíž jdeme k tomu středu, tak
ta platnost těch otázek už slábne. Mimochodem, myslím si, že není náhoda, že ti, kdo vedou dva největší literární časopisy u nás, vlastně literární platformy, protože nefungují jen v tištěné podobě, tak jsou nenáhodou jako čistokrevní literární kritici. Jak na ty otázky budeme odpovídat, závisí především na tom, jak úzce oblast kritiky vůbec chápeme. A jak vlastně flexibilní nebo rigidní pro nás ty pojmy spisovatel a kritik jsou. Pokud spíš flexibilní, tak si prostě nemůžeme nevšimnout nebo nemůžeme si nepřiznat, že autoři zprostředkovávají jiné autory naprosto běžně a samozřejmě tak nezřídka činí jako i proto, aby si rozšířili svůj vlastní estetický záběr nebo osobní kánon. Ovšem nutno dodat, že právě to činí také kritici. A ty styčné plochy mezi poctivou literární kritikou a spisovatelskou budou, myslím si, mnohé. Já tady zmíním jenom některé. Oběma pólům je určitě úplně vlastní snaha o jaksi přesný popis a přesnou interpretaci toho kritizovaného díla, o jeho jako dobrou mediaci a vlastně dobré zpřístupnění ve zkratce. V případě, že ten kritický postoj je pozitivní, tak vzniká docela zajímavé semiotické partnerství s tím dílem i vlastně zprostředkovaně s jeho tvůrcem nebo tvůrkyní. Naopak, jestliže je kritika negativní, tak by se dalo hovořit o takové jako pozici poučeného oponenta. Že tato oponentství může přerůst v nepřátelství, to samozřejmě jsme asi zažili všichni, ale myslím si, že tohle se může stát shodně u kritika i u autora. A stává se to pokaždé, když to kritické myšlení přeroste do nějakého více či méně potlačovaného afektu. Čili pokud kritiku nebudeme spojovat jen s rolí nějakého výlučného kritika nebo kritičky, tak si myslím, že není podstatné, jakou identitu má ten pisatel nebo tvůrce té kritiky, ale jestli obstojí před kritérii svého žánru. Čili ještě jinak, je-li v tom bartovském smyslu autor mrtev, tak já bych řekl, ať je prosím mrtev i kritik a ať zákonitě žije v závorce kritika a konec závorky její čtenář nebo čtenářka. Ta poslední role, kterou jsem v tom literárním poli sehrál, taková výraznější, tak spočívala v tom, že jsem vedl státní literární agenturu, která se jmenovala České literární centrum, nebo jmenuje České literární centrum. A podobně jako agentury tohoto typu slouží k propagaci české literatury v zahraničí a k udržování programu nějakých podpor pro to, aby to fungovalo. A vlastně ona se pohybuje na té mezinárodní úrovni při symbolické směně napříč těmi jazykovými hranicemi. Já jsem tuto agenturu vedl od jejího vzniku v roce 2017 do roku 2019 a samozřejmě ona musela vytvářet určité standardy v tomto grinderském období svého fungování. A mezi ně samozřejmě patří seznam propagovaných titulů a jeho vytvoření je vždycky zajímavé a složité. Protože prostě výběr je omezený, vy se musíte omezit na nějakých 30 až řekněme 50 titulů a vždycky ho vytváří kolektiv expertů z řad kritiků, někdy akademiků, kolegů ze zahraničí, například zahraničních bohemistů. A oni zpravidla kombinují 3 kritéria. Za prvé, který titul měl nějakou velmi zajímavou kritickou odezvu v tom domácím prostředí, jestli získal nějaké významné literární ocenění a jestli je o něj zájem z řad překladatelů v nějaké cílové oblasti. Ve chvíli, kdy je seznam hotový,
začnou se připravovat podpůrné materiály pro něj a mimochodem mezi ně patří také krátké citace z kritik. Tyhle výňatky z kritik, které potřebujete k mezinárodní propagaci, jsou ty, kterým začnete ubírat jejich polemickou notu. Dostávají se do stejné situace, jako jsou ty takzvané blurbs, které najdeme na zadních obálkách knih. Ta původní, byť pozitivní kritika, vlastně je pro ten typ trhu okroštěna na jakési intelektuální good vibes a ty se stávají nástrojem té propagace a prodeje licenčních práv. Čili dalo by se říct, že ten úkol kritiky je na počátku naprosto zásadní pro samotný výběr nějakého titulu. Zároveň se velmi záhy stává pouhým informačním dekorem. A ta její konkrétní výpověď je potom asi taková jako u nějakého sponzorovaného booktubera. Tohle moje povídání nemá nějaký jednoznačný závěr nebo vyňuněnou pointu. Je to určitý komentář, který je samozřejmě vázaný omezenou zkušeností. Myslím si, že není nějak překvapivé vidět kritiku jako diskurs, který je závislý na tom, v jaké kondici je předmět jejího zájmu, v jaké kondici je především pro společenskou diskuzi. Nikoli to, v jaké kondici si kritici a kritičky myslí, že ta literatura je. Ten vztah mezi nimi zůstává hierarchický a myslím si, že zůstává i nadále symbiotický. Před oběma oblastmi teď stojí otazníky, o nichž tady nebyla moc řeč a které spočívají v proměnách čtenářství, v nějaké nové ekonomii pozornosti, jiným drahám nebo jiné cirkulaci fikcí a emocí, v nově se usazujících metaforách lidského myšlení a komunikace, které ta digitální doba přinesla. A tedy před tím, že pravidla Gutenbergovské galaxie se nedávno pravděpodobně zásadně změnila. Co z toho vyplývá, to zůstává předmětem zkoumání.